Zdravím všechny z Královského pivovaru Krušovice na Dočesnou v Žatci a připijím naším novým krušovickým pivem Krušovickou desítkou. Nazdar, Žatecké Dočesné. Ivanko, Jiřínko, zdravím tě na Dočesnou do Žatce. Tetičko, zdravím tě z Dočesné, z Olešné, do Žatce. Obec Lišany zdraví Dočesnou žatecké slavnosti. Konkrétně zdravím přátelé ze Žatce, a to rodinu Kapicovi, rodinu Krauzovi. Mějte se moc hezky a zdravíme vás z naší milé obce Lišany. Zemničov zdraví Žateckou Dočesnou. Na zdraví. Z instruktáže na Chmelové brigádě zdravíme Dočesnou 2010.